Takže čau a vítejte u historicky prvního ASKu kanálu na potítku. Takže jsem hrozně rád, že to dopadlo, jsem vždycky chtěl udělat takovéhle video. Jenže 90% otázek pod mými videi je uděláš knihu nebo autora XY, na což můžu obvykle odpovědět jenom komentářem ano, ne, možná. A zároveň, když už se někde objeví otázka, která vyžaduje další odpověď a nechce se mi odpovídat slohovou prací v komentáři, tak je vždycky jedna nebo dvě pod tím videem a potom na to zapomenu a tak. Nevím, možná mi můžete poradit, jak to zorganizovat, jestli to udělat vyloženě krátké video. Ptejte se. Jo. A samozřejmě tím nemyslím, ptejte se, jestli mám radši psy a kočky a jaká je má oblíbená barva, ale jako ptát se třeba, jak, jaký mám názor na tu a tu literární školu a tak podobně. Že? A teď už teda otázka otázkám o Číně. <coughs> Vezmu to postupně od vrchu. A samozřejmě budu číst jenom ty otázky, které jsou otázky a ne konstatování. Uh, Za prvé, Martin Špaček, jaké předměty vyučujete v Číně? A proč na Čína, co vás tam přivedlo? Za prvé, přestaňte mi vykat, já to nesnáším. se týkám i se svými studenty a týkám si s každým, s kým můžu. Samozřejmě, kromě lidí, kteří jsou starší než já, tam s tím nemůžu nic dělat. Dobře, uh, jaké předměty vyučuju v Číně? No, jako většinu z nich, když vám řeknu název toho předmětu, tak vám to asi moc neřekne. Kromě latiny učím latinu. A jinak to jsou takové věci jako současné gramatické popisy a <kým> pak taky učím něco jako je úvod do studia literární teorie. Většina předmětů, které učím, tak jsou takové ty one o úvody do studia toho a toho. Asi vás překvapí, učím víc lingvistiku než literaturu. Většina mých předmětů jsou o teorii jazyka. Tak, a proč zrovna Čína, co vás tam přivedlo? Uh, úplně jednoduchá historka: když jsem si dělal ještě doktorát v Olomouci, tak jsem si přivydělával tím, že jsem učil češtinu pro cizince. Jeden z mých studentů nebo žáků byl Číňan, uh, taky akademik, který se vracel na své působiště do Tientinu a říkal mi, že schánějí někoho, kdo by tam mohl učit lingvistiku a jestli bych tam nechtěl jít. A já jsem si říkal: ha, huh, Čína, proč to neskusit? Takže jsem se mě prostě zeptal kamarád z Olomouce, Číňan. Uh, Niko se ptá Můžu se zeptat, mají obyčejní obyvatelé ČLR možnost odejít z této země? Mají. <laughs> um, oficiálně. Opět oficiálně jim v tom nic nebrání. Uh, asi jste si všimli, že čínských turistů jsou plná města po celém světě a zároveň studenti můžou, čínští můžou normálně odejít studovat do zahraničí. Naše univerzita má dokonce podmínku, že každý student musí minimálně rok studovat v zahraničí. Zároveň, pokud jste obyčejný Číňan, tak si úplně obyčejně můžete požádat o výzum do kterékoliv země. A jakmile jste v té zemi, tak už to je záležitost té země, ve které jste, abyste si vyřídili, jakékoliv papíry od vás potřebují, abyste tam mohli zůstat. Že jo? Zrovna Česká republika je v tomhle vůči imigrantům dost nepřátelská. Jo? Získat pracovní povolení nebo povolení k trvalému pobytu a dlouhodobé výzum, nedej bože občanství, to v Čechách není úplně sranda. Ale Číňani můžou opustit Čínu. Samozřejmě s výjimkou těch, kteří kvůli sociálnímu kreditu nesmí cestovat, což jsou většinou disidenti. A další problém je, že spousta Číňanů neodejde, protože možná víte, že v Číně jsou daleko silnější vlastně rodinné vazby než v Čechách. Že jakoby vztah k rodičům je úplně jako první hodnota v, v žebříčku hodnot. A samozřejmě, pokud máte už rodiče, kteří jsou starší, tak vy neodejdete, protože se od vás čeká, že se o ně budete starat. Protože, jak jsem říkal, Čína nemá sociální systém, takže nemáte důchody. A tady se prostě očekává, že ve chvíli, kdy vaše rodiče už nemůžou pracovat, tak se přestěhují k vám, starají se o vnoučata a vy je za to živíte. No, takže spousta Číňanů neodejde zkrátka kvůli tomu, že mají moc uh, pevný vztah s rodiči. Uh, to, myslím, je všechno, co k tomu můžu říct. Mm, dolivo. Ten sociální kredit zní jako jedna epizoda z Black Mirror. To je sice konstatování, ale říkal jsem si, že vás tady můžu trošku out of topic postrašit. Možná znáte švédského filozofa Nika Bostroma. On je známý především kvůli tomu svému simulačnímu argumentu. Jo, on je autor té teorie, že je celkem solidní šance, že žijeme v simulaci, ale o tom vám můžu povědět někdy jindy. Ale Nick Bostrom je filozof, který se obecně zajímá hlavně o možnosti, jak se lidstvo zničí, anebo o takové různé prognózy vývoje společnosti. A teď jsem poslouchal jednu jeho přednášku, kde říkal, že díky tomu extrémně rychlému technologickému rozvoji je dost možné, že se dostaneme do stavu, kdy bude pro lidi strašně snadné vlastně vytvářet nástroje hromadného ničení. No a zkuste si představit, že si můžete vytvořit atomovou bombu doma, prostě takže hodíte nějaký sáček do mikrovlnky a máte atomovku. Samozřejmě to je jenom jako příklad, ale nějaká taková technologie se může objevit a v tuhle chvíli vlastně kdokoliv může způsobit zničení světa. Že? A jaké jsou potom scénáře ve chvíli, kdy se takováhle technologie objeví? Buď spoléhat na to, že nikdo nebude chtít zničit celý svět, což je nesmysl, i kdyby jsme prostě vymítili veškerý terorismus, což by znamenalo vymítit veškeré rasové, náboženské, sociální problémy, což se nestane, tak i tak vždycky bude někdo, kdo chce spáchat sebevraždu ve velkém stylu a vzít sebou celý svět. Takže Nick Bostrom říká, že pravděpodobně, pokud dojde k tomu scénáři, že budou snadno dostupné vlastně ničivé technologie, tak jediná možná cesta, jak zachovat lidstvo, bude zavést systém extrémního dohledu. Takže možná, že, že taková leta Budoucnost ve stylu Black Mirror je celkem realistická. E, zpátky k Číně. Co tu máme dál? E, Mike DV Zajímal by mě, zda režim nějak ovlivňuje, o jakých autorech a textech smíš přednášet. Předpokládám, že tam učíš literaturu, ne? Tohle jsem částečně odpověděl: literaturu učím málo, učím jenom úvod do teorie literární. A ne, nikdo mi nekecá do toho, co smím učit. K tomu se pak možná ještě dostanu, ale když jsem byl na imigračním oddělení se zapsat, tak tam byla velice sympatická paní policajtka, která uměla moc dobře anglicky, tak jsem se rozhodl, že s ní půjdu na rovinu mluvit a zeptal jsem se vlastně, co smím učit, co nesmím učit, co smím dělat, co nesmím dělat, co nemůžu říkat. A ona mě řekla, že můžu říkat úplně, co chci, že to nikoho nezajímá, že jediné, co nesmím, je propagovat náboženství. Takže Uh, ne, že bych nemluvil nikdy o Bibli, že jo? protože pokud chcete mluvit o dějinách evropské literatury, tak Bibli se nevyhnete. Ale vyvarovávám se toho, abych dělal jakékoliv odkazy na náboženství, pokud nemusím. Jsou tedy zakázaní autoři, ale většinu z nich neznáte a nikdo mi neříká, že bych něco nesměl učit. No. Určitě, jo, protože já jak učím většinou lingvistiku, tak tam proč by mě někdo zakazoval učit teorie jazyka, že jo? Na tom není nic ideově škodlivého. Ale hádám, že pokud tady někdo učí třeba politologii nebo historii, tak na ně asi nějaké tlaky budou. No. Především, to asi víte, že nej, takové nejpalčivější téma pro Čínu je ta politika jedné Číny. No, že se nesmí říkat, že Tibet je samostatný, že Hongkong je samostatný, že Taiwan je samostatný. No. Ale opět, to samozřejmě politika jedné Číny nijak nesouvisí s tím, co já učím, takže je mi to celkem jedno. <coughs> Dál. Andy Sha, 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 to je čínsky co, Cože? Um, ahoj, co vše potřebují do Číny? Jako peníze, najít si práci a tak dále, a tak dále. Získat výzum do Číny je není sranda. Ale dá se to, zkrátka musíte splnit všechny požadavky, které na vás má čínská ambasáda, což se najdete na jejich stránkách. Pokud sem chcete jenom jako turisti, tak po vás ambasáda bude chtít itinerář a musíte dokonce doložit, že máte zabukované hotely, nebo dostat zvací dopis třeba od nějakého vašeho kamaráda, který tady žije a který se zaváže, že vám poskytne ubytování a zároveň taky nějak, myslím, i ručí za vaše chování. Pokud se mu chcete natrvalo, tak potřebujete práci. A, takže nejdřív si musíte sehnat práci a ta práce vám potom opět poskytne zvací dopis. Takže já jsem to měl tak, že jo, já jsem sem nechtěl jít, oni mě sem pozvali. Takže ta univerzita, na které pracuju, tak tam mě zkrátka poslala zvací dopis, který jsem předložil na ambasádě a na základě toho dopisu jsem dostal... No já nemám vízum, já mám povolení k pobytu, takže, takže tak. A zároveň ve chvíli, kdyby mě univerzita vyhodila, tak ztrácím povolení k pobytu a musím, myslím, do několika dnů musím opustit Čínu. Uh, samozřejmě peníze potřebujete, to je jasný. A uh, nevím, co ještě k tomu říct. Samozřejmě pas, logicky. A zároveň, jo, ta ambasáda čínská, jako na jednu stranu, oni jsou tam strašní byrokrati, ale na druhou stranu spousta lidí je pomlouvá, že prostě je šikanovali a tak dál. Ale to je spíš, protože si prostě lidi nepřečetli ty požadavky na stránkách čínské ambasády přede mnou vyloženě ve frontě stál chlap, který tam prostě přišel a pak se rozčiloval, že mu to vízum nedali, ale protože on zkrátka neměl ty dokumenty, které po něm chtěli, že Takže... A jako je to fakt otrava. Třeba když se chcete jít pracovat, tak musíte si sehnat výpis trestního rejstříku, diplom, jako vysokoškolský, a tyhle, oba tyhle dokumenty musíte mít přeložené do čínštiny, Oficiálním překladatelem s notářským podpisem, což stojí peníze. A jo, ještě rozhodně doporučuju se očkovat. Určitě proti žloutence a určitě proti, jak se tomu říká, žaludek, teď nevím, cholera, možná kecám. Ale to se najdete na internetu. Um, Barry Black, Orwell, Huxley, Havel a tak dál. Jsou tam asi zakázaní autoři, co? Uh, ne. Jsem rád, že se ptáš. Uh, takhle, Havel není dost známá osobnost na to, aby ho potřebovali zakazovat, ale nemyslím si, že by byly jeho knížky přeložené do čínštiny, ale rozhodně není oficiálně zakázaný. Uh, Orwell se normálně učí. O Orwellově se tedy píšou i diplomové práce nebo seminárky atd. Uh, ten list zakázaných autorů existuje oficiálně, ale asi jediná knížka, kterou na něm budete znát, je Alenka v říši divů od Louise Carolle. Nevím, proč zrovna Alenka v říši divu je zakázaná. Ale jinak jsou zakázané většinou knihy, které jsou literatura faktů a kritizují uh, politiku Číny. Především kritizují současného prezidenta. Takže je zakázaná spousta knih třeba od nějakých amerických novinářů nebo i od čínských dezidentů, kteří emigrovali a které kritizují současnou politiku Číny. Tak tyhle knihy zakázané jsou. Ale Orwell zakázaný není. A to proto, že... Uh, možná byste se divili, nejpopulárnější český autor v Číně zdaleka je Milan Kundera. Že? Milan Kundera, který jednak píše hodně erotické knihy a jednak kritizuje komunismus v nich. Ale tohle jim tady nevadí, protože vlastně tady ten oficiální narrativ je, že všechny ty ostatní pokusy o komunismus v Sovětském svazu, v Československu, na Kubě, že oni to dělali špatně, zatímco oni Číňané to dělají správně. Takže já třeba, kdybych vykládal o o letech 48 až 89 v Československu, tak já můžu nadávat na komunistickou stranu Československa jak chci a režim tomu to vůbec nebude vadit, ten bude mít naopak radost. Jo? Protože oni se zkrátka od toho distancují, od ostatních zemí rádoby komunistických. Hmm. A právě proto třeba Orwell jako je nejenom nikoli zakázaný, ale i populární. Protože farma zvířat zkrátka kritizuje celkem očividně uh, Stalina, že jo? sovětský svaz. Tam to je dostala dobře vyčíst i z toho textu samotného. No a 1984 nekritizuje Čínu, že To se odehrává v Británii, takže... Takže tak. Jo a oni samozřejmě oficiální politika vlády není to, že máme diktaturu. To je lidová republika, že? Takže... Takže tak. Ö, zakázení autoři. Dále. Hrdina od Solferína. Hmm, maršál Kradecký. Ö, skutečně v Číně není možné praktikovat víru? Slyšel jsem, že se tam v poslední době staví hodně kostelů. Jsou snad pro místní a cizinci do nich nepouští. Um, opět jedna věc je oficiální politika Číny. Podle oficiální politiky Číny mají všichni svobodu vyznání. Ale opět, jak jsem říkal, když jsem byl na imigračním oddělení, tak jediné, co mi zakázali, bylo propagovat víru. A ptal jsem se i jiných lidí, co jsou cizinci, a všichni mají tu samou zkušenost. Že jim na imigračním řekli, že se mají zdržet jakýchkoliv projevů náboženských. Samozřejmě můžete jít do kostele. Jako prohlídnout si ho. A samozřejmě v Číně jsou oficiálně, existuje katolická církev, která ale nemá žádné vazby na Vatikán, která je samostatná. A já nevím, jestli jste slyšeli třeba o tom, co to byl pácem za minulého režimu v Čechách. Jo, všichni katoličtí kněží v Číně musí mít povolení od státu. A zároveň, co jsem tak četl, ale nemám s tím zkušenost z první ruky, tak zároveň se stát snaží ovlivňovat výklad katolické víry tak, nebo křesťanství, tak, že do něj cpou i prvky socialismu a marxismu. Což samozřejmě s trochou nějaké slovní ekvilibristiky není zase takový problém, že na Bibli namontovat nějaké výklady marxismu. No, takže tak. A samozřejmě asi víte i ze zpráv, že zkrátka různé náboženské skupiny jsou utlačované. Na druhou stranu, měl jsem studentku, která už je pryč, a to byla úplně otevřeně křesťanka. Nosila na krku krucifix a chodila do kostela, ale byla to číňanka. Ale obecně třeba jako muslimové nesmí provádět ty své modlitby pětkrát denně nebo kolikrát ve veřejných prostorách. Tak. A stejně tak předpokládám, že prostě křesťan nemůže jít po ulici a, a snažit se konvertovat lidi na víru a tak podobně. Bible byla stažená z e-shopu. Nevím, jestli se smí prodávat v kamenných obchodech, ale celkově jako tlak na náboženství roste. Valentová Magdaléna, to je hezký, jak příjmení je první. Zajímal by mě víc informací o čínštině jako takové. Mám zkušenosti s japonštinou korejštinou, ale čínská výslovnost je pro mě skoro nemožná. Na druhou stranu mají jednoduchou gramatiku. Že má čínštině jednoduchou gramatiku je mýtus, čínská gramatika je komplikovaná jak nic dobrého. Mimo jiné mají takzvané klasifikátory, což je něco jako členy v angličtině nebo v němčině, že? Derdy das, tato, Ale problém je, že o nich mají několik desítek. A různé kategorie slov mají různé klasifikátory, takže třeba já nevím. Uh, různé druhy peněz mají různé druhy klasifikátorů, různé druhy zvířat mají různé druhy klasifikátorů, různé tvary věcí mají různé druhy klasifikátorů, což je naprosto strašný. Um, jo, takže čínská gramatika rozhodně není tak jednoduchá. Slovosled taky není úplně snadný, nemají morfologii, nemají pády a tak dále. To je, v tom je to jednodušší. No a samozřejmě čínština tonální jazyk, takže máte pět různých tónů. Buď jdete nahoru, šá, nebo dolů, dr, nebo rovně, we, nebo hluboko, mm, a nebo bez, bez tónu, d, což je největší problém. Zároveň to není tak hrozný, jo, není to tak, že pokud použijete špatný tón, takže vám nebudou rozumět, budou. Málo kdy se stane, že by vám někdo neporozuměl kvůli tomu, že použijete špatný tón. Jediný problém je, co mám já, konkrétně s čínštinou, že jsem zvyklý jít intonačně nahoru, pokud pokládám otázku. Takže často na konci věty udělám tón nahoru, na, a tím změním význam toho slova. Což v některých případech může vést k nedorozumění. No. A zajímavé je taky, že vlastně většina čínských slov je složená ze dvou znaků. Každý znak znamená uh, jedna slabika. A neutrální slova jsou složená ze dvou znaků, které mají stejný význam. No, takže shui tiao je, znamená spát a shui i tiao znamenají spát, ale zároveň pokud je zkombinujete s jiným znakem, jedno z nich, tak tím můžete vytvořit Uh, jiná slova, která mají něco společného se spaním. Samozřejmě nemám čas v tomhle videu vykládat komplexně o čínštině, ale rozhodně to je celkem zajímavý jazyk. A fakt se s ním trápím. Uh, jako já obecně nemám, kdo ví, jaký talent na jazyky. A zjistil jsem, že angličtina a němčina už asi jsou moje maximum a že čínsky se nikdy kloubně nenaučím. No, pořád ještě dokážu si obstarat to, že zavolám instalatéra, když mi nefunguje voda teplá nebo že... Si samozřejmě dokážu říct v obchodě, co chci, nebo v restauraci, ale že bych dokázal vést nějaké sofistikovanější rozhovory v čínštině, to ne. A po dvou letech života tady, to je, myslím, docela smutné. No. Hmm. Ivana Kahánková, Šupinová. Máš na univerzitě třeba nějakého kolegu, který je vysloveně propagátor režimu? Jak v kolektivu studentů, tak i vyučujících. Případně, jaký postoj má k vyučujícím z aktuálně demokratických zemí? Ehm. O tomhle jsem částečně mluvil v tom videu o Číně. Mám jednoho studenta, který pracuje v nějakém oddělení propagandy nebo něco takového, a je tady jedna učitelka, ale jinak obecně o politice nikdo moc nemluví. Předpokládám, že přede mnou o politice nikdo moc nemluví. Jinak oni mají zároveň, stejně jako to bylo u nás, tak bohužel i oni mají povinné studium marxismu na výšce. A zároveň taky, já nevím, ti studenti často říkají to, co si myslí, že chci slyšet. Takže když jsem se jich zeptal, kdy si jestli piju pivo, tak mi všichni říkali, a všichni nikdo nekouří, nikdo nepije alkohol. Ale samozřejmě, když je pak náhodou potkám někde v centru města, tak cigáro. A, a, když jednou byli v hospodě nebo v klubu na koncertě mojí kapely, tak asi dva z nich se tam zlískali úplně do němoty. Takže oni mi samozřejmě říkají to, co si myslí, že chci slyšet. A tak mi samozřejmě říkají to, že nesnáší výuku marxismu a tak dál. Nevím, jestli tomu můžu věřit nebo ne. Zároveň, jak říkám, jako o politice se s váma někdo bavit nechce vyloženě. A když už na to dojde, tak já většinou hraju švejka. Předstírám, že jsem hloupější než jsem. Takže když se mě zeptal jednou někdo, jaký mám názor na Tajván, tak jsem řekl něco ve stylu, ačkej Tajvan, já jsem si nikdy nepamatoval, co je Tajván a co je Tajsko. A, a, ten druhý člověk mi jenom řekl, jo, jo, jo to mám podobně. A bylo po debatě. No. Tibet nepadnul nikdy v rozhovorech s níkym, koho tady znám. <coughs> a jinak mám, jo, třeba jako vyloženě můj kolega z kanceláře je člen strany, ale v životě to nezmínil, jenom jednou teda, jinak bych to nevěděl, že? Ale jako nějak stranu nepropaguje vůči mně ani, a samozřejmě jsme kamarádi. Ale zmínil to jenom jednou, protože on sice pro tu univerzitu pracoval už asi půl roku, ale přesto pak musel na nějaký oficiální pohovor, nevím přesně jak to bylo. Tak jsem se jenom zeptal, jak šel pohovor, a tak mi prostě řekl, že no, ptali se mě, jaký mám zkušenosti a bla, bla, bla. A pak se mě zeptali, jestli jsem člen strany. Tak jsem řekl, ano, jsi člen strany a on, jo, jsem. A to bylo všechno. Jo. Takže obecně o politice se tady moc nemluví. No. Co tu máme dál? Tohle jsou konstatování. Mona Lisa. Já žiju v Německu a jsem spokojená. Když chci, jsem za tři hodiny doma v Česku. Od mého švagra bratr lítá často pracovně do Číny a moc se mu tam nelíbí. Tohle není otázka, ale konstatování. Nicméně tenhle komentář mi dal úplně nejvíc zabrat. Protože od mého švagra bratr lítá často pracovně do Číny. Já mám hrozný bordel v rodinných vztazích. A pak taky v měsících. Když mi řeknete červenec a já mám zapsat číslo měsíce, tak musím hledat unor, že jsem ten červenec. A, sedmý. A stejně tak rodinné vztahy. Takže mě dalo strašně zabrat, že od švagra bratr. Švagr je bratr mé manželky, což znamená, že jeho bratr, nebo takhle, bratr mého manžela. Předpokládám, že Mona Lisa je holka. Takže bratr mého manžela a on má bratra. To znamená, že to je můj manžel, nebo to je jiný švagr. James Heder, to vezmeme nakonec, protože mi dochází baterka v, v nahrávátku. James Heather se rozepsal, jako obvykle. Mimochodem, James Heather má vlastní kanál, velice zajímavý, mluví o politice, o sociálních tématech a můžete ho čeknout. Já se ho sleduju velice pravidelně. Hmm, tohle je moc dlouhý na to, abych to četl, ale za prvé tedy píše o tom, že na YouTube je další člověk, který mluví o Číně a propaguje ji nekriticky, že třeba výčet a placení přes telefon propaguje jako super věc. Ono to je super na jednu stranu. Prostě když sebou nemusíte nosit hotovost a jediný problém je, když se vám vybije baterka v telefonu. Ale chápu, obecně chápu lidi, kteří prostě točí o Číně nadšená videa, protože je snadný být z Číny nadšený. Zvlášť pokud tedy žijete déle a zvyknete se na to, že některé věci dělat nemůžete, tak vám ty věci pak už ani nechybí já přestože na YouTube se dostat můžu, pokud chci, nebo na Facebook se dostat můžu, tak už tam stejně nechodím, protože jsem zjistil, že vlastně Facebook nepotřebuju. A jako chápu lidi, kteří určitě dělají nadšená videa, no. no neodsuzuju to nějak. No, pak mě taky zaujalo, co tady James Hedr psal, což jsem vůbec netušil, že třeba vlastně i česká policie může sledovat to, jaké lidi provádí finanční transakce, ale předpokládám, že na tom není nic divného, no. A proč taky tenhle komentář od Jamese je, že na konci se vrací k tomu, že kdo nedělá nic špatného, ten nemá co skrývat? No, tohle je strašně zajímavé téma a já jsem se nad tím zamýšlel mnohokrát, jestli prostě i v demokratických zemích, jestli kontrola internetu a kamery na ulicích, jestli to je dobře nebo špatně, a Benjamin Franklin nebo kdo že jo, řekl, že kdo obětuje svobodu za bezpečnost, tak si nezaslouží ani jedno, nebo nebude mít ani jedno. A i když jsem byl v Německu, tak jsem chodil do debatního kroužku, což je na západě strašně populární zábava. U nás to, myslím, tak moc nefrčí, že jo, to probíhá tak, že vždycky máte nějaké ty <coughs> dvě skupiny a máte nějaké kontroverzní téma, jako já nevím, že jo, potraty, ano ne, trest smrti, ano ne. A jednou jsme měli v debatním kroužku i téma jako kamery na veřejných prostranstvích a tam jsme si, myslím, pohádali úplně <coughs> nejvíc a za celý ten rok, co jsme tohle každý týden provozovali. Že to je fakt těžký. Jako, asi záleží na názoru každého člověka, no? jestli je pro ně důležitější soukromí, anebo, nebo pocit bezpečnosti. <těk> na stejně tak si pamatuju, a asi čtyři roky zpátky jsme s bývalou přítelkyní jeli do Katovic, do Polska, navštívit jednoho kamaráda. A tak přes den jsme chodili po městě, že udělali sightseeing, a večer jsme chtěli vyrazit za nočním životem a a než teda vyrazíme do, do centra, tak jsme si chtěli sníst sandwich. A najednou jsme se začali rozhlížet kolem sebe a zjistili jsme, že úplně všude jsou kamery. A to bylo předměstí Katovic. A že jsme fakt museli hledat asi 10 minut nějaké odlehlé místo v nějakém parku, kde jsme si byli jistí, že není žádná kamera. Jo? Takže já po kamerách nekoukám obecně, protože, jak říkám, většinou nedělám nic nelegálního. Ale když už se po kamerách začnou dívat i v Německu nebo v Polsku, tak najednou zjistíme, že jsou úplně všude. A já nevím, jestli. Se, zdá se mi, že to je trend opět v celém světě, že spíš vyhrává ten argument, že bezpečnost je důležitější než svoboda. No. Ale nevím. Jako dodnes jsem si neujasnil svůj vlastní názor na to. A to je myslím všechno. jim se jsem si nechal nakonec. Takže to byl první ask. Doufám, že jsem odpověděl, že jsem vás nějak uspokojil svými odpověďmi, že jsem zase neřekl nějaký nesmysl nebo někoho neurazil. Takže tak, mějte se a zdar.